Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Vrtiška. Pan Vojtěch Vrtiška je vítěz soutěže Peče celá země, nebo jak se to jmenuje, že? Ano, ano. A ještě studuje medicínu, Anife. Bob si už tam vyhraje s flaškou. Tam si hraj. Promiňte, já počkám, teď představuješ. Představ normálně. Nehraj si, nenech se rušit. No, tady to ale dostalo takovej, promiňte. Já se taky promiňte. Omlouvám. Vy jste vítěz Peče celá země a přitom studujete medicínu. Já se chtěl poukázat tady, že Anife tady kázala o tom tureckém zdravotnictví. To tady nemusíme teď probírat. Vy studujete český, že jo? Já to slyšel. Ano, já studuju český. Vy studujete český. Taky. Ale je to strašně zajímavé, že jste tak dobrý jako cukrář vlastně. Jste cukrář? Já jsem amatér, já nemůžu říct, že jsem cukrář. Ale děláte dorty, že jo? Jo, jako věnuju se tomu, ale pořád na amatérský rovině. Já vím, ale počkejte, já bych chtěl, aby ukázali ten dort, to srdce. Jo, srdíčko. To mě fascinuje úplně. To se dívej, Bobe, to si ještě neviděl. Hele! To je dort? To je dort, to je dort. To je dort jako srdce. To může dělat jenom... Medik. Medik. A mě to strašně připomíná moje srdce. Tak velký? A tak dobrý. Ne, ale tak to je obdivuhodný, ale ono i ty vaše další výtvory jsou opravdu výtvarní artefakty, no. No, no to je neuvěřitelné. Je to, já to obdivuju teda. A co to je? Já mám radost. To byla Pavlova. Taková ta sněhová posunka. Já znám, ano, ale to, no a je ten tvar. Co je tohle? To je ta Pavlova, no. Já vím, ale tohle to je dort vlastně inspirovaný právě mojí účastí v Peče celá země a je to semínko klubající se a vlastně ten střed, co tam vidíte, tak to je dort na bázi brownie, je v tom čokoládová ganáš a mango s tequilou. No, skoro jsem nerozuměl. A tak tu tequilu určitě. No, tequilu a brownie. No, to je to podstatné. No, no jako, jak vás to takhle je krásný. A jak vás to napadlo? To jste si tak odmala trošku cukrařil doma, nebo co? Já jsem spíš vařil, jako menší. Jo. A to už tak jako opravdu od raného věku jsem se pohyboval u mamky a babičky v kuchyni. Měl jsem takový stupínek, na který jsem se vždycky vyskočil, abych viděl. A... Já taky, jestli tam je co k jídlu, to mě No, nejde. Tak to bylo provázaný, že jo. Ale ta cukrařina ta přišla až spíš s gymnáziem. No. A tam jste si trošku jako začal tím zaobírat, jaký si uděláte dortík nebo tak? Jo, já vlastně úplně na začátku jsem upekl dva dorty pro moje dvě kamarádky a pak už byly vyžadované po každý, takže mi nic jiného nezbylo. To si neumím představit, to, že někdo uvaří něco tak nebo upeče, že všichni to chtějí. To je asi krásný pocit, ne? Je to strašně hezký, no. To jsem ošizený. Já umím teda hezky chválit. Když dostanu. No a medicínu studujete jaký druh? Nebo co studujete? Já studuju všeobecnou medicínu. Ono celkově, když chcete jít na doktora, tak vlastně celá ta medicína je všeobecná a pak si děláte atestaci. Ano. Takže... A atestaci plánujete jakou? Tak pokud dostuduju medicínu, tak bych asi chtěl nějaký urgentní obor, takže... Urgentní? No, to jsou takový ty pohotovosti, co jsou... To je třeba záchranka. Záchranka. No. Ježišmarja. A tak já bych řekl, že to svým způsobem jako podvědomě vyhledávám. To byla i ta soutěž. Jo. Pak teda plaču. Ne, ono je to obdivuhodný a je to krásný, že zrovna tohle vás přitahuje, ale pro mě je to jako trošku těžko představitelný. Tak ono asi pro každýho. No. Pro mě taky. Jo. No ale tak to je až po čtvrtý ročníku, nebo kdy? Ne, to je opravdu po těch 6 letech, si vyloženě děláte atestaci, můžete se tomu už nějak jakoby věnovat během toho studia, ale teď já jsem ve 3. ročníku a ten 3. ročník uzavírá tu linku těch teoretických předmětů, takže ty patologie, anatomie a tak dále. No ale dobře. Ano. Co pak jste chtěla, Anife? Patologie. Jenom jsem patologie, v Turecku levná, ano. Ne. Víme o tom. Tam vozejí lidi zdarma odsud. Ale
Já jsem se chtěl zeptat, no a takhle, když studujete a do toho ještě pečete, teda teď máte s tím úspěch, lidi o to mají zájem, tak to, toho máte hodně, ne? To se vám to trošku taky, jste úspěšný v tomhle oboru a ten vás taky baví. Tak ono ještě není jistý, že budete doktor. Uvidíme. Já teď se snažím držet si ten balanc 1:1, medicína a cukrařina, a uvidíme, uvidíme. No tak ono, časem se to rozhodne samo, asi taky ne. Těžko říct, možná jo. No ale tak to je velký úspěch, co máte, že jo? No, je to takový start opravdu z nuly na 100. Na 100. Je pravda, že ono člověk tím, že vlastně ta soutěž se přetáčí, tak jakoby má nějakou šanci se připravit na to, co přijde, ale ono to neočekáváte, že jo, to přijde, že tak přijde jako, taková bomba. Jo, takže... No a dneska tím lidi hrozně žijou a toužejí potom pak to umět taky, že jo? Oni budou chtít, abyste dělal kurzy. Dělám. Už je děláte, už jsou vyprodaný. No, jedno odpoledne jsem je zkusil. Proč já nedělám něco takového? Herec. Co tady pachtím s Bobem, no? Na tanečkách. No ne, už jsou vyprodaný kurzy. A prosím vás, jenom tak odhadem, to srdce třeba, jak dlouho to trvá? Tohle trvalo zhruba 5 hodin, než jsem ho vyřezal z toho korpusu. No. Ale to je extrém. To je extrém. No. To ani na těch kurzech třeba ani zatím nejde. To a je, tam máte muže i ženy na těch kurzech? Co jsem slyšel, tak to jsou převážně ženy, ale budeme tam mít i pár mužů. A to je kurz jako na jak dlouho? 5 hodin. 5 hodin. Mm-hmm. A něco se během toho upeče? Mám 2 kurzy momentálně. Jeden je na dort a další je na vlastně takový výběr mini desertů. Výběr mini desertů. A jaký tam jsou mini desertů? No já nevím, jestli jste sledoval Peče celá země. Nesledoval, protože mě to trápení zvířat pro mě. Jo, to asi chápu. Tady je máme. Ano. To je trápení pro vás za chvilku. Jenom pro něho? Ano, jenom pro něho. Vy můžete ochutnat, to snad trápení nebude. To jsou takzvané turecké koule. Ne. Já, on nás miluje prostě, pan Kraus. Ne, pardon, ano. Co to je tohle? To je Saint Honoré. Ti, co sledovali Peče celá země, tak ho viděli ve finále. To je finálovej dot. No, ale není dokončený a to druhá půlka čeká na vás. No. Nezbyde, než abych to dofrknul. Bude třeba. Tak pojďme, tak co uděláme, no. Já se velice omlouvám, můžeme se podívat zblízka taky s Bobem? Takhle, že se ptáte i za Boba, mě těší. A je vidět, že jsem vás nezval zbytečně a pojďte. To mají speciálně. Ne, pojďte, pojďte. Oni to dělej. Pojďte, Bobe, stejně musíš stávat na chvíli. Jenom se podívat. Pomožte mu trošku, mu musíte pomoct. Tak, já jsem si tady na vás připravil takový skoro instrumentářský stolek. Co je tohleto? Tohleto je profiterolka. Ty tady máte pak další. Cože to je? Je to vlastně větrníček. No, nerozumím. Tohleto? Jo. A teď je červeňoučkej takhle. No, protože celý ten dort je vlastně na bázi borůvek, který tam vidíte, a fialek, což je tady ten štěrk vedle. Aha. No. A všim jste si určitě, že cukrářský výrobky a všechno je... Prosím vás, pojďte se. Ne. Teď mě řekla, že si mám jít sednout. Ale nenech se... Nechte toho člověka, mladý kluk, se předvíc, co... A nenech se buzerovat tady od Turky něčo večer. Ona počká. No, ale že se to spojí s drobnělinkama. Dortík na mističce, že se často vůbec v gastronomii myslím, se používají drobnělinky a u cukrářských výrobků. Já myslím, jak jde. Třeba o tom mém srdci asi neřeknete, že to srdíčko. No a co mám říct, dej mi chlopně, nebo... No ty to můžete. No, jako vlastně, tak pojďme to dodělat. Dobře, tak tady máte krém. Aha. A vy si uděláte zdobení, jako mám já tady, teda pokud chcete, můžete být i kreativní. A takhle si uděláte ty jednotlivé lístečky. Je to vaše. Kdybyste chtěl, můžu vás pak setřít utěrkou. To hlavně, Peče celá země. Teď musíte být ticho, jo? Dobře. Táhnu křivě. Máte to krásně. Bobe, odveď si někam. Aneka, sedni si a seď. Co jste říkal? Máte to... Ať sedí. No. Vypracujte. Sedni. Máte to krásně, ale chytněte to obráceně, bude vám to líp. Ještě krásnic. Jako tak? Mm-hmm, takhle. A můžete vědět, že to takhle bude líp? Já vám věřím. A tohle je levá ruka, to já mačkám hůř. No, ale vy si to držíte tohle. Tady to jenom mačkáte. Jo? Když to chytnu já... Tak tohle tu si vedu, tu linku. Já vím, a vy budete operovat, já ne, hele.
No a teď to víc přimáškněte, ale už jste skoro ta. No a teď... Ale nebo opravím ještě, aby se neposmíval. Jo, opravte a ještě by se mezi ty dva vešel jeden, si myslím, že takhle jako do prostředí. Semle? Kompaktní, ještě klidně zajďte tady do toho. Semláš? No, takhle, no. Jo, vy už mě vodíte za tu ruku, jo. No, ale je to tam? Hele! Ona se chce dívat, Anita se... Já se chci já dívat. Já to můžu šprknout ledaskam. To můžete. Ne, já to, já nic neřekla. Nepojď se dívat, obrát, vidíš ty dorty, jak se to dělá. Pojď já po. Jenom se podívám, protože zde z dálky vypadá to, jako kdyby to šel šejdy. A snažte se jako do středu, ideálně. Ať vám to já chci, ale aby to mělo... Jo, tak v tom případě... No do středu to umím, to je nuda, že jo, to tak. Jo, věřím, tak teď můžete jít, šikmo. To už je to rově, jako to. No. To už nemůže být lepší. Ať ten pop vstane, ať furt nesedí, on sedí celý dny. Proto on ho necítí. Tak. Bobe, podrž nám to, prosím, musíme ho zaměstnat. Já vařit umím. Já vám věřím. Jo, on umí vařit, to je pravda. Tak. Ale ne tohle. No a teď, když bychom tak jako trošku zakryli ten střed, tak si to pak můžete rozdobit. A to můžete právě těma větrničkama. A to můžete i schovat pod ten zbytek. A to mám vzít ruku a dát to tam? Můžete si vzít pincetku. No, to dobře. Mladý pane, nemáte dokončený ten. Já vím, ale já se neodvažuji odporovat. Pojďte, ne, dejte mu to a udělejte to, aspoň by bylo hezké. Nechcete vy? Ne, tak ne, já pojďte to dělat. Tady. Já nejdu, prosím vás, mě do ničeho netlačte. Tady přišel mladý kluk, vyhrál mistrovství světa. Tak to udělejte vy. Anika, ty nedělej nic. Nic, já nic nedělám. Ať si to sám, byť on vyhrál. Udělejte to. On vyhrál. Kolousek vyhrál, ale my si to tady můžeme rozdobit. Protože dokonalé věci. A tohle to není dokonalé. Promiňte, tak udělejte to hezky. Ale to je vaše hezky taky, ale ty to překryje. Dobře, tak já dodělám jako místeře. Udělejte to, proto, aby to bylo hezky, a když to bude, prostě bude chutnat více. Jo, no. Vy už se těšíte na ochutnávku, koukám. No, protože jídlo je taky s očima, ne? Jo, no, to vám jde výborně. No, vidíte to, jak to opravdu šikovný. No, děkuju. No, tak. Teď si to tu chytíte. Tak si to chytíte. Tuhle tu? Jakou chcete? No a ono se mi to rozvírá míň, než je ten no, objem. No, proto jsem říkal, jak si to vezmete rukou. Ale já si pomůžu. Dobře. Takový chirurgický zákrok. Ano. Tak stejně to skončí pitvou, takže... A kam to mám dát? Třeba sem. Ty vole, ona se mi otočila. Ale tady vzadu to nikdo nevidí. Tak si to natrénujete. A teď můžete rukou. Dobře, tak ne. Ne, nejsem dobytek. To dneska nemůžete, protože ty lidi to pak nebudou chtít jíst. Jako rukavice jsem nebral, jenom... Jo, ty jsou, když je to horký, ne? Ježiš. No tak hlavně, že je veselo, no. Já tady no, tak... za vás vařím a vy jste pobavený. No. Ne, tak Anife má ráda ty dokonalý věci. Tak no, Anife, tak... Já bych to... Správně, já bych vzala rukavice, měl jste mu dát rukavice. No tak si je vemte vy, ukažte to. Protože s tímhle tím vlastně, to je hrozný, jako prosím vás, to je jenom ho. Tak já to udělám, protože nepoužívám to. A zkusíme to například, estetické by to bylo, třeba tady. A teď zkusím to, protože nemám to. No. Čuknu. Podívej se, jak je poblemcaný. Podívej. To může. Já tančím. Bobe. On ukazuje, jak je šikovný. Bobe. Tak je šikovný. Je to hezká koule? Je to koule. Je to koule. No, je to koule, ale... Ale je vzadu. Ten kluk je tady hlavně. A, to je schovaná ze zadu, to je jako vánoční kolečky. Řekáš, kluk, to je pan doktor, čověč. Jo, pan doktor, no, dobře, tak já to jako... Tak si to udělejte, mladíku, sám. Můžu. Co je? Na vás čeká. Já to tam dám rukou. Přesně. Krása. Borůvka. Borůvka, no. Tam mám dávat po jednu. No, tak můžete i po dvou. Jo, to no, já bych to nasypal. No, tak sypejte. No, jako takhle nahoru? No, tak jako nějak, jako máte tady mustr. Dobře? No, tak já bych. Tak jo. Jo, tak jo. Ale neposmívejte se, jo. Krásně vám to dělá. Já musím trénovat. Je to vidět, že jste mladý, protože kdybyste byl starý, tak už byste klepal sám. To má pravdu. Jsem mladěnkej, jak mám tu ruku pevnou, že jo. Ke mně úplně sypat nemusíte, tady máte prázdno. No. Jsem našel takovou metodu šikovnou. No.
Vy jste tady vytvořili takovou posměvačskou atmosféru. A já se omlouvám. Ne, no, vy, ale vy, se blížíme ke konci. No. Jo, tady máte. Tohle to tam frknu. Tohle to je teda přilepené stříbro, to odlepíme. Tak jako já vypracujete s takým tím zlatem, že jo? No, tak vidíte, že něco tam. A jako to jsem vůbec nepochopil, proč se s tím pracuje. To je opravdu zlato, že jo? Je to zlato, já tady mám teda stříbro, protože ty fialový se mi to nějak hodí víc. A taky ne, že bych chtěl na vás šetřit, ale tak. A to takhle mám posypat to jako? No, to si tak jako. Mám to takzvaně zaprášit? No, zaprašte si. Jo. No. No, vidíte, jak krásně praší. To rozchází. Já myslím, že stačí. Ona zase jako je to pro, poměrně tak tvrdý. Já myslím, že jste to odměřila. Jenom. A tady je stříbro, jo. A tady je stříbro. Tak. Já myslím, že je pod tím, no tadyhle. Tady máte stříbro. To vypadá jak stadion. No, tak ono to ve chvíli má, jako máte pocit, že jsem zapomněl alobal, ale... Stříbro. Nemůžu se na to podívat, protože já umřu. Pardon. Proč byste umírala? Ne, on nechce tam strkat k váma. Ale pojďte, ty tady nesabotáš a pojď taky. On tady si chce sedět tady jak doma. Jo, tak no. Docela. A to je tady to stříbro. To je moje stříbro, teď to bude vaše stříbro. No, ukažte jim stříbro. Já vím, já s tím maluju obrazy. Ne? Obrazy, jo? Ano, velký ano. Lidský jo. Hlavy, ne lidský, zvířecí hlavy, lidský nemaluju. Lidský ne, aha, a co si mám udělat? Ulomte si, naneste si, kolik chcete. No, ulomím si a... No, se to takhle trhne, přilepte si. To se jí? To ano. Se jí, to ono se jí. To náma projde. Tak to jako... je dobrý. Mimochodem, zlato je nejlepší na trávení, na organismu. Jo, urologicky moc dobrý. Ano, jakoby úplně ten organismus to jako nepozná, že ho v sobě má. A když to pozná, no tak... Ale to je nejlepší, jako bere se zlato opravdicky. Hele, já jsem se tady malinko zadřel s tím. No, vy jste se tak jako lehce... Vypadá to, že to pájím a v podstatě. Ale je to tam, já myslím, že to stačí, že... No, to jsme to jako nevylepšili nějak. No, tak... Ono to totiž může takhle trošku se rozblemcat, takhle. Ono jako se to když... rozblemcalo. Ono se to... Vy máte tohleto, to by mělo být to, takhle. A kolik stojí takový kus stříbra? A to stříbro je poměrně levný oproti tomu zlatu. To zlato se pohybuje zhruba 2000 za složku, kde je takových toho jedlého zlata, je tam takových 15 lístečků. Jo, to znamená méně než gram, jo? No, to ano. Proto říkáme, že děláme se zlatem opravdu. No, ale jinak jako... Ale 15 lístečků, takže bych si vzal housku a 15 lístečků jel do... Bude na to výlet a dal si... Zlato, já si dám zlato. Dal bych si housku a lístečky. A stříbro stojí kolik? Stříbro je levnější. Jo. Jo, ale teď vám neřeknu přesně. No to, a tohle je jako jeden lísteček? Nebo? Tohle to je jeden lísteček. No. Aha, a 15 lístečků. A oni jsou takhle velké plátky, já nevím, který kupujete. Já mám menší, ale já mám dvakrát tohleto, pane Kraus, abyste věděli, mám to za 3500, já to kupuju a používám na těch obrazech. A je, no, trošku něco menší, takhle vlastně to kupujete. Jo, tak to máte velký, já mám malinkatý. No, ty na nás šetří, přece jenom, jak je to jedno. Ano, a tady, když takhle jako posunete, tak tam jsou další. Tam jsou další. Jo, takhle, to jsou takový, to já jsem to nikdy neviděl. Aha. No, tak ono teď to teprve zažilo takový větší boom. Větší boom a je to jedlý stříbro, jedlý je zlato, jo. Je to jedlý, ano. Ono je jedlý v podstatě každý. Bobe, neseď furt, tady zajímavá přednáška. Já jsem chtěl, abyste vy s tím pánem, šéfem, magistr, tím doktorem, kuchařem provedli sami, abychom... My jsme to udělali tady. To tady já jsem a teď nechtěl... bude ochutnávka. No. Teď jsme to, ještě jsme tady zajímavě mluvili o stříbře no, a zlatě pro travinářsky. A ty jak furt chodíš tam a zpátky, jak tady rušíš. Ne, chodíš tam, zpátky, tam, zpátky. Já ne, ty mě říkáš, abych jí vzal, přived, no. Vzal, přived. No já jsem řekl, ať jste tady. Tak. Já furt chodíte tomu, tam prostě, a zpátky. Já chci tomuhle chlapci dopřát, aby měl čelní jako představení. To má. Ale on chce, abych tady byla, pak tam byla, takže rozhodnete se, kdo chce, kam chce, abych si sedla. Nechte toho kluka mluvit. Ale ten kluk mluví, pokud furt nešmajdáte tam a zpátky. Sednout. Už to dokončili, vy si to tam... My jsme to dokončili. Já myslím, že jsme všechno řekli, já, ne? Já no. Myslím, že jsme všechno řekli, můžete si nakrojit. Můžu si nakrojit, to taky neumím. Si. No já taky ne, proto to nechám na vás. Ano, ano. Myslím. Umíš nakrojit, Bobe? A máte tu vodu aspoň takhle tam? No, to nám nedali. Neumím, tyhle sladkosti ne, já umím jenom je tyhle z délku věci. A co ona říkala o té vodě, že si mám namočit? No, no to nepotřebuji. To dělají v Turecku asi. No. A mě horko. No. Takže normálně mám to rozkrojit normálně jako normálně si to rozkrojíte na kolik chcete. Čím větší, tím... Na to se musím podívat. A zase šmajdá sem, no. A normálně jedním řezem.
Víte, on se nožem, k tomu dostane. Ale s nožem se musí umět pracovat. Jo. Malička jsme se učili s nožem. No to věřím. A s šavlí, s šavlí. Máme to tady. S šavlí hlavně, no. Tak na to vzpomínáme občas ještě. Turecké šavle, ne, české šavle, jak to máte, ten samokupec váš, jakoby to... Samokupec? Ano, velkomoravská... Kupec sám, a ne ano, samokupec. Velkomoravská říše. Ona o mě mluví jako samokupec. Počkej, já si ji pletu. Samokupec. To je, ne, to je sleta, to je firma. Počkejte, to je velkomoravská říše, kupec samo... Ten samo, samo. Já nevím, ale on kupec prostě... Kupec samo, samo kupec. Ale on dělal turecké šavle v této době, mu velkomoravská říše vyráběla nám, osmancům, šavle. No já vím, no museli je vyrábět. No. Ale víš jak, že si nechávali tam, aby zrzaví pani v moči se nakalili ty šavle. V moči? V zrzavých pan, protože pak ta šavle držela. Zrzavých pan? Ano. A kde scháněli zrzavý pany? No, vypadá, že v té době... Znaš? Ale jako kolik muselo být zrzavých pan? Ale v té době možná jste byli zrzaví. Možná byli dvě zrzavý pany a v tom se... Ne, oni jen se... Oni jen dali tu moč, ale teďka jste černější, protože máte takové přičmudly jako já více a proto se změnila ta vaše genetika. Jo, takhle, ale čili Moraváci jste... byli vlastně zrzaví ve sněhu. Mohli být, mohli být. A ty pany močili na ty šavle, aby se to kalilo. Ne, to se zbírala. Prosím vás, tohle je bokínko cukráře. Nechte to. Koule. To můžeš tu kouli vzít a smastit. No, to jsem si myslela, tětka jsem říkala, že jo, no, dejte mi to, to vypadá dobře. A co to je, mladíku? Tohle to je vlastně odpalované těsto a uvnitř máte krém z borůvek. To je jako větrník. Takový větrník. Takže to je větrník. Nekoukej se na mě. Dál. A ochutnejte to. My to máme už. My věříme, že to nejdřív nakrojíme. A to moc dobře. To přestává bavit. Já to klidně dokraju. Bylo to tak hodné. Teď už jste si to zničil, takže teď to můžu ničit já. A ještě s těma zezavejma panama mě rozhodila. To já řeknu Ivankovi. Ivanko, co za blbosti jsi mě učil? Ale no to vám říkal Ivan tohle. Ne, to se to vysvětluje. Prosím vás, nechte toho kluka. Já si ho tu dokrajím. Ne, víte co, ať máte, vy máte dobře, ten... Dobře, tak můžeme se na něj seřadit, abych byl spokojený. Já jsem to je jeho plác. Pojďte, to se seřadit, já jsem neumíram. Tady navíc s tebou já teď. Já jsem tady holka. To seš. Já ještě zdrzává, tak... No? Talířek, jo? Proto mu neřeže nůž. Je to vaše. Tam taky. Ale děkuji moc. Vás udělají zrzavýho lacino. Sednu takhle a před všema si vezmu. Ale ono vypadá tak lákavě. Mě by zajímalo ta koule, s čím je udělá... A teďko chvilku. Tak si tady bude. Ona popisuje dort na hlas. Ale to je náru dobře, přímý report. No, ale je to krásný. Jo, to krásný. Bylo to krásný. A ta koule, to je karamel. To je karamel. No, krásné. Tohle je moje. Krem máte moc sladké. Já jsem začal být nervózní a potřeba, aby ten kluk měl svůj prostor. Tak pojďte. Jestli chceš, já ho můžu vzít do náručí. A vodný za mezi lidi, hele. Děkuju vám. No. On má prostor jako prase, on je nejlepší v pečení a ještě studuje medicínu. Právě, tak ho nechme. No. Teď my mu tady děláme šprťouchla, to je jenom jako doprovod, ty. Moc dobrý. Neměj o něj starosti. Napít. Ne, chci to položit. Nebudu tady s před lidma. Prosím vás, výbornej. Vojtěchu, vidíte sám, že se nám to tady hroutí. Vznikla tady ohromný zvířecí atavizmy. No nicméně... Vás, když lidi budou chtít kurzy, nebo to tak to najdou na webu, ne? Najdou na webu, snad vypíšeme další, uvidíme. Já vypíšu ten vozík, protože tam ty lidi nevidějí. No. A s ohledem na to, že já tady potřebuju zbalit koberec, tak budeme končit.
Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. A vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Na shledanou. Mějte se krásně.